Gratuluju k vítězství 3-0. Jak bys hodnotil dnešní zápas? Tak hodnotil, no, bylo to dost jako nepříjemný soupeř, byli jsme na to připraveni, trenér nám říkal, že to bude tvrdý, trošku nám to ulehčilo ta červená karta, ale zároveň nám to i uškodilo, že jsme asi 10 minut prostě hráli dobře, ale pak jsme prostě, jak kdyby jsme přestali hrát a byli tak nějak uspokojení a nevím, no. Byl to těžký zápas, to jsme věděli i a kolikrát se hraje půl proti 10 ještě hůř, jak proti prostě 11. No, trošku soupeř zalezl a už jsme neviděli, jak se tam máme dostat. Ta první půlka byla taková prostě z naší strany hrozně upracovaná, nevypracovali jsme si, nebo neproměnili jsme dvě šance, co jsme měli. To se myslím si, že podepsalo trošičku na, i na psychice některých hráčů a druhá půlka už přidali jsme druhý gol, to nám docela jako pomohlo. A už jsme si tak nějak dali balón a už to bylo lepší. No. Ten druhý golman vychytal minimálně 7 vyloženě golových akcí. Jak bys to hodnotil? No, hodnotil bych to, co na to říct, já jsem tam byl taky v jedné. Trošičku jsme tomu golmanovi, jak se říká, jsme ho rozchytali. Trošičku jsme z něho udělali golmana kola, možná, bych řekl. A byl to mladý kluk a měl štěstí, to k tomu patří. Ten golman musí mít štěstí a myslím si, že dneska si ho vybral na docela dost dopředu, takže nevím, no, prostě někdy to štěstíčko je, někdy prostě není, dneska nebylo, no, prostě. Trochu se zdálo, že před brankářem hostí hodně kombinujeme, jako kdyby jsme se hledali a měli jsme strach vystřelit. Určitě, měli jsme tam takový šance, které se dali prostě střílet z jedné, byly to docela jakoby slibné příležitosti, které byly na dostřel brány. Nevím, už jsme možná, říkám, že bylo 10 prostě 10 hráčů proti nám, tak možná, že jsme si už tak nějak hráli na půl plynu. Nevím, měli jsme určitě víc střílet a méně prostě vymýšlet. No.